Takže to čus už jde dneska si zahrajeme Tower of Craft. Ano, je Tower of Hell, ale v Minecraftu. Takže jdeme na to. A jo, tady si přečtu něco. Go sub Joshua Gamer. Už to proč? Si ne. Go to sub, jo, jsou ti autoři. Takže shoutout autorům a jdeme na to. Si prostě stačí naspálit. A jo. Prčic! Dlouho jsem nehrál Minecraft, takže nejsem zvyklý tady na tuhle bombu. Ale můžu si to každopádně prostě stišit. Tak, jsem taky dál. Už jsem si myslel, že letím dolů. A naštěstí ne. Každé jabko je dobré, ale to je těžké, no. Ale healuju se tady, takže pohodka, vodka, tak. To já neskočil. Já jsem trasla. To jsem to zase zapnul. A zase se spalo. Prostě Minecraft nejde. Nevadí. Tak. Proč mi to neskáče? Už jak jsem vyskočil. Rozbitý mezerník, nebo já nevím. Já jsem rozbitý. No. Já nevím, co dělám. Wow. Co zase naštvaný. No ty komu do toho, kámo. No. Já se zajebu. Se najednou už parkuju se prostě. Tak jsem dál. Co dělám? To je nejhorší. Já se neposunu nikam. Můžu jen na break, bum, to mě vyhyluje teď. Hop. Sníže skočím úplně.
Zkusím poslední 2 pokusy. Nebo 3. Jo, přidám 3. Tak. Proč mi to nedává spít? Já jsem tak naštvaný. Jo. Proč? No. To je nevím. Jsem dal ty 3 pokusy a 1. Poslední pokus. Teď poslední pokus, jo. Ani po schodech nemůžu chodit, já jsem jak čekout. Tak. No. Kreativě. Tak, jsem tady. You made it. Click here for 6p. Click back to... takže jo, dokončil jsem to. Yes, kámo, jsem totálně dobrý. Já si prdel. Já jsem nejhorší v Minecraftu. Hraju víc Roblox než Minecraft. Ani ten Roblox mě nejde. Ani ten Roblox mě prostě nejde. To je extrém. No nic, takže díky, že jste schválili aspoň tohle video a jo, další video, čus.